Pane starosto, prosím, předejte medaili za příkladnou práci Františku Kuběnovi, který je členem SDH od roku 72 a v roce 78 minulého století se přiženil do Lipůvky a od té doby nás učí hasičskému řemeslu, prošlo mu několik generací jeho rukama a doufám, že nás toho František ještě hodně naučí. A František má i velkou zásluhu na tom, že ta Tatra tady stojí a všichni mu za to děkujeme. Dále vás to prosím, pane starosto, předejte čestné uznání okresního sdružení hasičů veliteli jednotky Rostislavu Kořínkovi, který taky odseděl mnoho hodin u počítače a sepisování testových papírů. Děkujeme mu, že to auto tady může dneska být a nejen to auto, ale prostě je takový vůdčí typ a prostě je nejen hasič, ale i u každé dobrovolné akce, kterou pořádáme pro obec, tak u každé akce taky je. Děkujeme. Obou dva přeji hodně, hodně zdraví a chuti do další práce. Dále, pane starosto, předejte prosím čestné uznání Jiřímu Štěpánkovi, staršímu, který je taktéž u každé akce, co se děje, jak pro obec, tak pro jednotku. Je to takový trošku bručoun, ale vždycky všechno odvede v perfektní práci a za tomu děkujeme. A byl i hlavním, dá se říct, stavbyvedoucím nebo dozorem, když jsme rekonstruovali tu krásnou klubovnu, kterou máme v zadní části naší hasičské zbrojnice, kam vás potom pozveme, tak i tam odvedl velký kus své práce, tak jako poslední oceněný, a to je Radoslav Peřina. Prosím, pane starosto, předejte Radoslavu Peřinovi čestné uznání, protože bez těchto dvou by ta klubovna a žádná hasičská činnost v obci nemohla fungovat. Děkujeme. A nyní přichází ten slavnostní okamžik a nyní bych poprosil otce Jindřicha Kotvrdu o požehnání cisterně. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista ať je s vámi se všemi. Ježíš řekl svým učedníkům, to je mé přikázání, milujte se navzájem, jak jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátelé položí život. Vy jste moji přátelé, když děláte, co já vám ukládám. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, protože vám jsem oznámil všechno, co jsem slyšel od svého otce. Ne vy jste si vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Potom vám Otec dá všechno, oč ho budete prosit ve jménu mém. To vám přikazuji, milujte se navzájem. Tolik tedy Bible, Ježíšovo slovo, při službě záchrany a také záchrany od požárů se tedy prakticky vlastně naplňuje toto přikázání milujte se navzájem a někdy jsou i chvíle, ve kterých se to bere až do krajnosti, kdy se pokládá život za někoho jiného. Když tedy žehnáme stříkačku, říkáme žehnání cisterny nebo stříkačky, ale de facto, jak to uslyšíte i z té modlitby žehnací, jde o požehnání lidem. A samozřejmě těm lidem, vám, kteří tady stojíte kolem ní a kteří s ní pracujete, kteří zachraňujete a pomáháte. A tak se tedy obraťme k Bohu s jednotlivými prosbami. Já je budu říkat a vy, kdo můžete, komu to nevadí, tak se můžete připojit těmi slovy, prosíme tě, vyslyš nás.
Pane náš Bože, odplať dary své milosti všem dobrovolníkům v hasičské službě za jejich nasazení k obecnému prospěchu všech. Prosíme tě, vyslyš nás. Chraň nás před požáry a katastrofami všeho druhu. Prosíme tě, vyslyš nás. Učiň každého z nás nástrojem svého pokoje a lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej národům mír a pomoz zejména tam, kde je mír porušován a ohrožován. Pane, prosíme tě, vyslyš nás. Pane náš Bože, stvořil jsi svět a podivuhodně si ho uspořádal. Všechny živly si dal do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo a teplo, taví a tříbí, může však být i smrtelným nebezpečím pro člověka a přírodu. Prosíme tě, sešli své požehnání na všechny, kdo budou užívat tohoto nástroje ve službě bližním a k ochraně lidí a majetku před zhoubnými požáry. Vzdal od nás každé neštěstí a dej, ať jsme všichni připraveni k pomoci a službě svým bližním. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Bůh, dobrý Otec všech, ať vám dá všechny potřebné milosti a ať vám žehná. Amen. Ať vám udělí sílu a odvahu, jednotu a dobrou vůli sloužit bratřím a sestrám. Amen. Ať vás posiluje ve všech vašich dobrých snahách a ať vám žehná. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Amen. Děkuji otci Jindřichu Kotvrdovi za požehnání naší nové cisterně. Já bych ještě, myslím si, že jménem kluků chtěl poděkovat všem našim manželkám, milenkám, dcerám, synům a všem, že mají s námi takovou trpělivost pro náš dobrovolný koníček, že někdy utečeme z domu, i když to není potřeba, a někdy to je hodně potřeba. Někdy jsme v té hasici i dlouho do noci, myslím si, že budeme i dnes. A za to jim patří díky, za naše pochopení. Dále po tomto ceremoniálu vám bude předvedeno, jak auto funguje. A kdo se nechce podívat, tak toho zvu do zadního traktu naší hasičské zbrojnice, kde se může občerstvit. Děkujeme, že jste přišli. Tolik je tady hasičů.
podíváme se. A zase bábor, František. No to je starostka. No jistě, no. Thank you.